Nacházíme se v přízemí Lešenského zámku a stojíme před expozicí jihoamerických tropických žabek, takzvaných dendrobátek, které se vyznačují svou vysokou barevností. My tady v zoologické zahradě chováme poměrně početnou skupinu těchto žabek, je jich celkem 38, 3 různých druhů, které se navzájem liší svým zbarvením. Máme tady žabky jak azurově modré, tak žabky do zelená zbarvené a žabky s takovým oranžovým nádechem na zádech. V tuhle chvíli se chystám žabky nakrmit. Za tímto účelem používáme také laboratorně odchované drobné mušky, které se nazývají octomilky. Žabky je mají velmi rády a oni sami už vědí, kde je krmné místo. Uvidíte sami, jak budou na vysypání těchto mušek reagovat. Za chvilku místo bude plné žabiček, které si budou pomocí svého drobného vystřelovacího jazyku mušky lovit. Abychom si rozlišili jednotlivé 3 druhy, které tady v zahradě chováme, tak nejjednodušší na rozeznání určitě pralesnička azurová, to je tady tahle krásně modrá žabička. Pak tady chováme pralesničku strašnou, to je tady tahle zbarvená žabička. A posledním, třetím druhem je pralesnička dvoubarvá, to je zase tady tenhle jedinec. A celkově těch žabiček tady máme 38. Žabky jsme do zoologické zahrady pořizovali letos na jaře jako mladá zvířata. V současné době ještě nejsou reprodukce schopná, ale věříme tomu, že na jaře příštího roku už ty žabky začneme v zoologické zahradě rozmnožovat. Konec konců, pokud návštěvník bude mít štěstí a dostatek trpělivosti, tak už v těchto dnech se někteří samečci ozývají a zpoza terária teda slyšet drobný cvrčivý hlas žabích samečků, ale předpokládáme, že ta hlavní rozmnožovací sezóna přijde na jaře roku 2012.